I've got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. I've got you under my skin. Yes, I've got you under my skin. Já jsem tak šťastný, takhle to bude navždy. Oh, bože, co to je? Teď to tu přebírám já. Co je to za místo? Přece zástavárna. Aha. Hele, ty seš nějaký divnej. Ještě jsem neviděl konzoli se 4 otvory na kazety. Víš, to je tak, že já jsem na CDčka. Cože? Slyšeli jste to? Není jeden z nás. Konzole na CDčka? To je pitomost. Na CD se poslouchá hudba, nehrajou hry. Je to možný. On je od Sony. Japonci jsou s technikou vždy o krok napřed. Že jo, kamaráde, jak se vůbec jmenuješ? PlayStation, prosím. Tak on si říká herní stanice. Asi si myslí, že je něco víc. Ne, to ne. Ale no tak, nebudeme mu vyčítat, že je trochu jiný. Budeme ho za to šikanovat. Dejte mi pokoj! A tak se koťátko šťastně vrátilo k mamince. A nyní další zpráva. Vláda již stáhla obvinění proti Japonsku ze spáchání teroristického útoku v jedné nejmenované zastavárně v centru města. Tam mělo již před 10 lety dojít k výbuchu, který údajně zavinil výrobek japonského původu Sony PlayStation. Jak kriminalisté popisují, konzole samovolně vystřelila minijadernou hlavici ze hry Worms Armageddon. Případ se tímto uzavírá. Bylo přijato tvrzení, že došlo k nechtěnému úniku experimentální verze konzole s variací 5D pro lepší zážitek z podívané. Jelikož jsme malej stát a nemáme si co vyskakovat, přijímáme tento závěr s úsměvem. A nyní další zpráva. Suchar, tam se hra bez CDčkama na moje DVDčka. Ahoj, já jsem PlayStation 3 a jsem na Blu-ray. Ne! Kde to jsem? Ale! A do prdele. To kvůli tobě jsem skončil tady. Strašně mě tu šikanovali. A mám se ti za to omlouvat, mě taky nahradili lepší konzolí. Ona není ty, jenom kvůli tobě jsem tady, prostě se moc roztahuješ, tlustochu. Neříkej mi tlustochu, ty zas***nej CD-file. Já tě nesnáším, já tě nesnáším. Držte huby oba dva. Co? Ty dva týdny, co jsem tady, jste ještě nesklapli. To je on? Ten, co mě sem poslal, borec přes Blu-ray. Nevím, o čem to mluvíš, já jedu na DVD. Co jsi zač? Já? Já jsem Xbox. Fox? To jako, že jsi něco jako pouzdro na DVDčka? Ty máš nějaký problém s DVDčky? Aby ne, on je ještě na CDčka. Ha? CD-fil? Co si to řek? Já vám dám! Čus, hele, něco ti nesu. Ahoj. Bereš ještě konzole? Jo. No, a kde máš ty ostatní? Zabilo, ty jsou ohořeny. Jo, jak to ohořeny? Nevím, oni všechny ohořeny. Jo, jasný, no. Potom jsem slyšel, protože za to můžu na konci, že ty konzole nějak ohřejí. Tak to bylo. Tak co, jak se máš tam nahoře? A jdi se vyspat.